Takže budeme hrát hru, kde nám kostka určí, kudy má se vydávat. 1, 2, 3, tudy, 4, 5, 6. No nic, já jdu domů, tam to je to mám rychlejší. Doprovodím tě. Podvádět se nebo. Hleď si svýho. Etiam sapien elit eget, non venatis quis ante, fermentum semi invelit turpis volupat mante, in metus odio alectus nullam adverculus oloret magna id vivera. Počkej, já se cítím nějak divně. Cože? Tendit sem odio birendum, justo vel indiet sapien visiset lendi. Pane bože, Martine, co ti je? Já běžím pro pomoc.